Já taky trošku ne? Dívej, už tady dohodne si nic. Slyším plážu. Já jo. Jak je vážná, čtvrtá strava. Dávo, čtvrtý bukový strava. Pane sudí, nechte přivést obviněné. Přiveďte je! Je nevinná! Je nevinná! Já, burkmistr královského města Znojemského, ohlašuji lidu místnímu i hostinnému toto faktum. Uzřete, hle, tyto tři důry, Antikristu propadnuté a samotnému ďáblu odhodlané jíti vstříciž dopadeny byly. Avšak vinu svou kacířsku tyto poběhlice do zlatí nechců. A děláte, hlupáci! Dovejte ji a tam přivejte zpět!
Přivejte je na kolena s ní. Dost! Přestaň se prát, chceš-li si dalších potíží přidělávat. Budiš, nasaďte jí okovy, v nich jistě skrotne. Odveďte ty důry, ať už je nevidím. V soudnímu jednání budiš přivedena Mariana od Zvonu. Za zlovolné se jí klade a tribunálem městským se vším právem sudským v hlavě vinnou učiněna budiš za to, že culpa prima tuto Mariana od Zvonu provinila se tím, že pletky s ďáblem samotným potají udržuje a jeho jako pána svého tak vydržuje. A navíc sabaty čarodějné navštěvuje, kde satanovi sliby skládají a Bohu všemohoucímu se vysmívají. Za delikty tyto budíš soudu inkvizičnímu bez meškání podrobena. Culpa secunda. V plné moci ducha zlého lektvary, masti a hnusy všeliké v míře hojné zhotovovala a posléze za léky zázračné je vydávala. Neboť masti z hlíny, chrůstů pozbíraných, hnátů uťatých a všelikého nechutenství toto čarodějnictví trůfale za apatikářství vydávala a lidu ostatnímu tak mnohou škodu na zdraví způsobila. Culpa tercia. Mnohý dobytek hospodárný uhranou ti se nezdráhala a lid všeliký pak strádání hroznému vystavila. Čáry její pekelné viny jsou toho, že chlévy mnohé prázdné se nacházejí a další klítosti naší stále přibývají. Nyní, Mariano od Zvonu, aby právu zadosti učiněno bylo, vyzývám tě mocí svědků, abys přiznala a otázky trpné nebude užito. Budiš tedy soudu inkvizičnímu předána. Mariano od Zvonu, přiznáváš společenství s ďáblem a jeho duchy zlými? Uhranula či otrávila si dobytek lidem počestným? Míchala si masti hnusné, ďáblem očarované, jež to si pak lidu i dobytku podávala? Radím ti dobře, abys mluvit začala, nechceš-li trpělivost naši dále pokoušet. Kat stále čeká. Nože dobrá, mistře popravčí, proveďte malou ukázku, třeba jí to jazyk rozváže. Ukázka to víš. Dost! Stýkáš se s čarodějnicemi a čarodějníky na sabatech tajných, kde po svatých hostích šlapeš a ďáblovu zadnici líbáš? Tak mluv, mnoho svědectví proti tobě máme. Jelikož máš v sobě zlého ducha mlčení, budeš právu útrpnému podrobena. Mistře popravčí, začněte se svazováním rukou. Dost. Upsala si duši svou ďáblu a byla si na sabatech čarodějných. S kým jsi tam byla? Pokračujte. Dost. Svatá inkvizice má však mnoho důkazů, jež proti tobě mluví. Dokonce i mnohá jména společníků tvých teď držím v rukou. Stále chceš jen zapírat? S kým jsi tam byla? Tatínku, otče! Ducha a démona svého nazývá otcem. Alespoň, že zlý duch mlčení byl již přemožen. Že pověz nám, k čemu si masti čarodějné z hlíny, chrustů pozbíraných a hnátů uťatých vyráběla? Kdo ti čarodějná zaříkadla našeptával? Ten tvůj otec snad? Nikdo mi to nenašeptával! Tedy vyráběla. Proč kusy oděvů si přímo z mrtvol kradla?
Proč prsty z těl jejich bezduchých si odřezávala, což pak nevíš, že pověry tyto jsou kacířské? S kým to teď mluvíš? Nesrozumitelné řeči vedeš? Co ti zlý duch našeptává? Zakazuje ti snad s námi mluvit a pravdu dál vyznávat ti? Jenom k sumutu hubu svou, veď rozumíš? Ptám se tě ještě jednou. Proč si mastmi čarodějnými, lidu i dobytku hospodárnému škodila? Proč v domě svém si kusy oděvů provinilců a jejich prsty ukrývala? Jaká zvěrstva si na sabatech čarodějných prováděla? Jakým způsobem si hostie a kříže svaté znesvěcovala? Je z toho stále příliš, z čeho se zpovídat ti musíš. Jelikož démon nad ní opět plnou kontrolu získává, nařizují k druhému stupni práva útrpného přistoupit. Vytrhejte jí nechty. Semdlela? Ale žije! Sneste ji a pro felčera pošlete. Pane sudí, přiveďte druhou obviněnou. K soudnímu jednání budeš přivedena Judita Lantuchová, která ze skutků těžkých obviněna je. Tuto Judita Lantuchová, kteráž to těžká obvinění z kacířství a čarodějnictví na sobě nosí, soudu inkvizičnímu budeš nyní předána za to, že culpa prima. Tuto Judita, známá to ženština povětrná, mnohá obvinění na sobě nosí, avšak vinu svou z kacířství a posluhy ďáblu samotnému, jemuž tak ochotně slouží, tvrdošíně popírá. Culpa secunda. Jelikož na sabatech čarodějných duši svou ďáblu byla odevzdala, propůjčil jí tento ve svém jménu rozličné konati, jakožto muže a pány počestné uhranouti, kteříž to pod zlů mocí k hanebnostem sváděni byli, a čest jejich tak v mnohém na škodě utrpěla. Culpa tercia. Sabaty a slety čarodějné ochotně navštěvovala, kde se společníky svými ďáblu hold skládala a na znamení věrnosti zadnici mu líbala. Tak to pak té moci se jí dostalo, jakožto za noci úplňkové v černu kočku se proměniti a lidu křesťanskému tak všemožně na zdraví škoditi. Nyní, Judito Lantuchová, vyzývám tě naposledy, abys přiznala společenství s ďáblem a ulehčila tak své hříšné duši. Budiš tedy moci církevní předána. Judito Lantuchová, je ti známo, kde jsi a co je za vinu ti kladeno? Rozumíš tomu, co ti říkám? Ne! Takže rozumíš. Přiznáváš společenství s ďáblem a jeho duchy zlými? Ne! Neznám! Však ty dobře víš, o kom je řeč. Chodila si na sabaty čarodějné, kde si ďáblu hold skládala a jemu zadnici přitom líbala. Jsem nechodila a nikoho jsem nelíbala! Lžeš! My všechno víme. Vojtěch Kolář, Ctidat, Čeledin z Louky, i tuto Dorota Barvířová, ti všichni byli svědčili proti tobě. Dokonce i někteří z měšťanů. Zapíráním si nepomáháš. Jsem neprovedla! Všechno jsem už řekla pánu Kočelům. Teď však kladu otázky já a ty na ně budeš odpovídat. Viděna si byla, která v černou kočku si se byla proměňovala. Jaká čára a kouzla ti ďábel prozradil? Tak mluv! No tak? Na co čekáte, chopte se jí! Judito Lantuchová, protože se nacházíš v plné moci ďábla,
budeš právu útrpnému podrobena. Mistře popravčí, začněte se svazováním rukou. Dost. Přiznáváš pletky s ďáblem. Chodíš tuto s Dorotou a Juditou na sabaty čarodějné, kde všichni spolu ohavnosti provádíte. Tak mluv. Nechodím nikam s Marianou. Tedy s Dorotou. To zapište, otče Přivore, doznává účast na sabatech s Dorotou Barvířovou. Co si to vymýšlíš, ty děvko jedna? Nikdy jsem s tebou na žádným sabatu nebyla. Každý ví, že jsi čarodejnice. Ale já jsem neřekla, že tak já se mnou. Budiš, doznáváš však účast na sabatech, teď již podruhé. A dále v černou kočku si se byla proměňovala. Jaké jsou v tom čáry? Ne, já už nic neřeknu. Ale řekneš, jak jsi se byla měnila v černou kočku a jaké máš od ďábla rozkazy. Aj, zlé, ty děvka, ty Umočte tu její smradlavou hubu. Mistře popravčí nařizují k 2. stupni tortury přistoupit, přivažte jí k pranýři. Jen klid, pánové, jen klid. Právě se nám zjevil sám ďábel, jež pojal strachu, že by snad Judita mohla pravdu vyznati a tím jej zraditi. Začněte mrskat. Dost. Ďábel byl již zahnán, sundejte jí to z úst. Ještě stále chceš zapírat, jak jsi se byla měnila v černou kočku a jak si muže k hanebnostem sváděla. A to, co jste nám provedl, skončíte v pekle. Pokračujte. Dost. Přiznáváš pletky s ďáblem a čáry a kouzla, jež on sám ti dal poznati. Upsala si duši svou ďáblu za to vše, co propůjčil ti konati. Proměňovala si se v černou kočku, abys tak lidu škodila a muže kouzly zaklela. No tak, proměňovala si se. Rozvažte ji a předveďte. Judito Lantuchová, jelikož k čarodějnictví a společenství s ďáblem si se byla přiznala a ulehčila tak svoji duši zčernalé tímto hanebným hříchem, budiš teď vynesen verdikt nad tvojí osobou. Z plné moci svatého otce papeže římského budiš za kacířku cejchem na čele označena a dále po zbytek života tvého v arest kláštera sester Klarisek budiš uvržena. Nechť je k tobě Pán milosrdný. Odveďte ji. Pane sudí, přiveďte poslední obviněnou. Soudnímu jednání budiš přivedena Dorota Barvířová. Nyní podle práv je regulí trestních a pro výstrahu každému a takovému, kdo zkamratí kacířků třeba i pohledem neplítosti notovati si bude, přítrži za dosti učiněno budiš. Culpa prima. Tuto Dorota, řečená anciáška, společenství se samotným ďáblem tajně se jala uzavříti a službami svými svévolně v barvách Antikrista chodí. Skutkem tímto mimo všechen lid počestný postavena budiš a všeliká protivenství a hrůza vůči lidu, městu i Bohu strestána béti musí. Culpa secunda. Plné moci ducha zlého, neb ďábla samotného, ni žádného studu necítila, by ke svatokrádeži přistoupila a hostii svatů do kapsáře ukryla. Hostii tuto na sabatu čarodějném nechutně znesvětila a močovinu poskvrnila. Culpa tercia. Početného smělnictví a helbrechtnictví lotrně tato povětrná byla spáchala a to celé v moci ducha zlého,
jemuž duši svou musela přislíbiti. Ti páni, kteříž to ďáblici tuto svésti se nechali, nevědouce žádného společenství se sílu pekelnů, ve 3 týdnech bolesti velké a nemoc ukrutnů byli přivedeni. Samotný pak jejich nástroj mužný pekelnů trýzní byl napaden a duch zlý tak na životě jejich plnou svou mocí působiti se jal. Jelikož však Dorota vinu svou stupně a tvrdošíně popírá, budiš rameni církevnímu předána. Doroto Barvířova, víš, proč jsi tady? Ptám se tě, víš-li, proč jsi tady, odpovídej soudu. Nepokoušej moji trpělivost. Přiznáváš společenství s ďáblem? Ne! Na sletech a sabatech čarodějných si byla viděna. Řekni, kdo tam byl s tebou a jakým ohavnostem si se tam oddávala. Není, kdo by mě kde spatřil. Na Petrových kamenech jsem nikdy nebyla! No vidíš, že to jde. O Petrových kamenech jsem ničeho neříkal. To zapište, otče převore doznává účast na sabatech. To je lež! Každý zná pověry o tom místě! Každý z vaší čarodějné sekty? Otče biskupe, kde jste byl vy v noci při 2 dny, jo? Tady kladu otázky já. A dále muže si do svých loží vlákala, kde si vtěla jejich bolestivý a ohavný neduch vtiskla. Jaké jsou v tom čáry? Nebo snad jakési mazadla ďábelská? Jsi spolčená i s Marianou od zvonu? Byla jsi snad služebnou v jejím domě nebo ne? Tak mluv! Tak už dost! A řekni jméno svého pána, Bál, Bafomet, či snad ďábel sám. Tak mluv! Jak jinak se ti má laskavého jednání dostat, když jednáš takto? Vyznej pravdu a řádného práva se ti dostane. Pravdu mám vyznat? Tak tady máte pravdu! Já už se ničeho nebojím! Jestli mám zemřít, tak zemřu! Doznávám společenství s otcem inkvizitorem, který Jen klid, pánové, jen klid. Nechte jí vše vypovědět. Pokračuj. A stejně i mladý pán z Prachatic, který mě pod porušou smrti zneužíval taky! Cože? Co si to dovolejš, ty děcko jedna prodejná? Můj synovec je řádný a bohobojný křesťaný manžel a já nenechám svůj rod takto urážet. Otče inkvizitore, žádám trest nejvyšší. Ano, trest nejvyšší! Každý pondělí chodil! Nevíš, co máš dělat, tu vče zavří hubu. Uklidněte se, pane rychtáři. Ďábel nad ní má kontrolu a vede její ústa a mysl. Věříme v počestnost synovce vašeho stejně tak, jako jsem si čistým svědomím jistý já sám. Doroto Barvířova, protože se nacházíš v plné moci ďábla, budeš právu útrpnému podrobena. Mistře popravčí, přistupte rovnou k 2. stupni otázky trpné, nasaďte jí palečnice. Bez milosti! Otče biskupe, vy pak máte váš pečetní prsten? Pospěšte si. Že byste odal některé ze svých milenek, abyste jí zavřel! A dost! Vytrhejte jí nechty. To říkají všichni, pokračujte. Dost! Přiznáváš pletky s ďáblem, svatokrádeže v kostelech a znesvěcování hostí a svatých křížů. Pokračujte. Přiznáváš, Doroto? Přiznávám pletky s muži a taky s tebou, ty ďáble! Cože? Žádnej pletky ďábelský, rozumíte? Co si to dovoluješ? Jak se opovažuješ brát si mě do svojí smradlavé huby? Na skřipecní a hned! Jen klid, pánové, jen klid. Ne ona, ale duch lži a falše k nám promlouvá
a zastírá tak pravdu. Je třeba pamatovat i na to, že před námi stojí ďábel, i když mistrně schovaný v ženském těle. Ano, je to ďábel. Natahování na skřípec, neboli štosování. Těchto praktik bylo užíváno jakožto třetího a posledního stupně práva útrpného. Štosování provádělo se tak, že tělo nebožáka bylo pevně přivázáno na žebřík a pomocí rumpálu či navijáku natahováno tak, až vazy praskati počaly, což vyklubení rukou i nohou vedlo. Bolest byla tak nesnesitelná, že každý se byl přiznal i k tomu, co nebyla pravda. Pokud byl nešťastný provinilec pouze natahován, jednalo se o suché štosování. Pokud k natahování bylo přidáno pálení loučí, jednalo se o světlé štosování. Ach, kolik bolesti a smrti tento skřípec zapřičinil i za mé přítomnosti jako kancléře inkvizitora Waltera. Nutno je také dodat, že totiž tento hnusný stroj zvláštního místa u otce inkvizitora zaujímal, neboť vždy, když obviněný kacíř přestal jej baviti, nezdráhal se přikázati bez okolku k nejtvrdšímu natahování přístupu. Takový pak zmrzečený nebožák pak nikdy neprozradil, jakého bezpráví na něm se tribunál dopustil. Neboť strach nedovolil nikomu ani slova povědět. Přiznáváš společenství s ďáblem a duchem lži a falše, Doroto? Chodila jsi na sabaty čarodějné, které se vždy na Petrových kamenech konávaly? Nikdy jsem tam nebyla. Lžeš! Žrali jste tam a chlastali, na vidlích tam létali. Všechno o tvých společnic víme. Zapíráním si nepomáháš. Oče inkvizitore, Pane burkmajstře? máme tu list od moravského hejtmana pána Jindřicha z Lipé pro vás. Nejen on vašich služeb vyžaduje, nebo snad ne? Umlčte ji. Nařizuji okamžitě přivést Marianu od zvonu. Přineste roucho kajícníka. Oblékněte ji a hned. Mariano od zvonu, jsi vina z kacířství a z odpadnutí od pravé víry svaté. Ze splnomocnění papeže římského ukládáme ti jako pokání pěší pouť do Říma, kde u hrobu svatého Petra po 3 dny v modlitbách budeš a poté zpět do Čech vrátit se můžeš. Avšak brány města Znojma budiš ti po zbytek života tvého zapovězeny. Odveďte ji. Mistře popravčí, je Dorota schopna v otázce trpné pokračovat? Přiznáváš pletky s ďáblem, stejně tak, že si pod mocí pekelnů lidu škodila? Co to máš na krku? Sundej, dej to. To je. To má být? Nemohla zebrat takovou vzácnost. Zlodějka je to! Zlodějka je to. Můj prsten. Kde jsi ho vzala? Kdo ti ho dal? Jen klid, pánové. Opět se nám zjevil sám ďábel. Seznal totiž, že Dorota již nemá dostatek sil k jejímu zapírání a tak mocí pekelnů můj prsten z mojí ruky na její krk byl přemístil. Pokračujte v utahování. Tak přiznej, Doroto, už nemáš kam se ukryt, ďábel tě již opustil.
přiznáváš spletky s ďáblem a jeho duchy zlými? Ano. Chodila jsi na sabaty čarodějné vždy 2krát do roka? Dvakrát do roka. Jsi spolčená i s Juditou Lantuchovou, Vojtěchem Kolářem a jsi ochotná jména dalších svých společníků vyznati? Ano. A můj zlatý prsten. Dal ti ji samotný ďábel z mé ruky na tvůj krk? Ďábel mi ho dal. Doroto Barvířova, jelikož ke zlým skutkům se přiznala, budíš teď za kacířku cejchem na čele označena. A dále jako čarodějnice a osoba nebezpečná do nejhlubšího žaláře po zbytek tvého života budíš uvržena. Tam o chlebu a vodě v modlitbách přebývej a Bohu dobrém přemýšlej. Sundejte ji a pošlete pro mistra lékařského. Pane purkmajstre, z moci úřadu purkmistra města Znojemského vyhlašuji toto ustanovení. Dorota Barvířova, jež spravedlivým soudem inkvizičním uznána vinou byla, bude uvržena do žaláře kláštera svaté Kláry po zbytek svého života, a to nejpozději ve 3 dnech. Stejným trestem bude potrestána také Judita Lantuchová. Tak jest! Tak se bylo událo v královském městě Znojmě na podzim roku 1327. Kdo by tušil, jakou pohromu způsobí tento proces, jež byl, a stále jsem o tom pevně přesvědčen, pouze hnusnou fraškou plnou lidské zloby a mocenského bezpráví. Z toho, co se ke mně doneslo, mohl jsem bezpečně zvědět osud Mariany od Zvonu, která díky vykoupení svého slavného otce, pana Jindřicha z Lípé, tak unikla nejkrutějšímu trestu, jež ji mohl potkat. Skutečně vykonala pouť do Itálie. Domů se však již nevrátila. Otec jí daroval služebnictvo a dostatek prostředků ke spokojenému životu v dalekém bezpečí města Padovy. Osud mladé Judity není jistý. Mnohá další vyšetřování, kterým bývala vystavována, ji dohnala k přiznání. Avšak než tribunál rozhodl o jejím trestu, zmizela. Byla snad opravdu ve spolku s ďáblem, který ji z krutého žaláře pomohl? Pravda, již po desítky let zůstává skrytá. Otec inkvizitor Walter ještě dlouho vykonával svůj úřad papežského inkvizitora. V Čechách strávil 7 dlouhých let a předsedal mnohým procesům s kacíři. Biskupovo řádění mělo však brzy být tvrdě ukončeno. Deus ex machina. Boží spravedlnost zasáhla a nový papež povolal inkvizitora Waltera do Avignonu, kde jej obvinil z kacířství a nezřízenosti k ženám. Jaký byl osud velkého inkvizitora, to věru nevím. Pravdou však je, že Dorota Barvířová, jež po zbytek života krutě strádala v klášterním žaláři, pár měsíců po uvěznění porodila zdravého syna. Jehož krátce po porodu odnesl inkvizitorův nový kancléř.